Tak ahoj, já se ti chci zeptat, kdy jsi začala natáčet musicaly? Ahoj, hele, je to asi tak třeba půl roku zpátky. Kolik tam máš sledujících? Ty jo, myslím, že 130 tisíc. A kolik, jakože, jestli víš, který je tvoje nejlajkovanější video a který, jakože, styl natáčení tě baví? Hele, baví mě hodně, jakože, kreativní videa a nejlajkovanější... To máme s Nachtym a s Davidem, tam máme asi 140 tisíc na tom videu, že má asi milion zhlídnutí. Ale jakoby teďko nevím přesně, jak to video popsat, protože tam tancujeme. Tak já ti děkuji.